Písmo je už dlouhý čas světlem všech vede nás. Slovo všech tvých proroků dnes dává smysl mým krokům. Slova tvá jsou nadějí, sílu mám, když znějí. Ve světě, kde bloudíme, jen díky ním se vrátíme. Stará zvěst v každý čas změní mne a mění nás. Dejme všem ten chléb živý, vždyť Pán Bůh je milostivý. Písmo je víry zdroj, on dává klid, když je boj. Duch svatý vždy chápe nás, knihu knih zní jeho hlas. Odkrývá nám tajemství, on dává síl vítězství. Ve světě, kde bloudíme, jenom s ním se vrátíme. Stará zvěst každý čas měníme a změní nás. Dejme všem ten chléb živý, vždyť Pán Bůh je milostivý. Stará zvěst každý čas změníme a mění nás. Tak dejme všem ten chléb živý, vždyť Pán Bůh je milostivý. Dejme všem ten chléb živý, vždyť Pán Bůh je milostivý. Před více než 2000 lety se stala událost, kdy jedna těhotná žena a její muž se vydali na cestu. Vydali se na cestu do malého bezvýznamného města a skončili v malém bezvýznamném chlévě. A tam se narodilo dítě, které v té době bylo vlastně taky úplně neznámé. O několik tisíc kilometrů dál byli tři muži, mudrci. A ti něco zahlédli. Jako první jsem to viděl. Podíval jsem se na nebe a na nebi svítila jasná nová hvězda. Protože jsem už toho docela hodně načetl, tak jsem si uvědomil, že ta hvězda není úplně obyčejná. Možná, že souvisí s jedním dávným proroctvím v jedné staré knize. Velice mě to překvapilo, protože netušil jsem, že zrovna já se stanu svědkem tady téhle mimořádné události, ale možná, že něco ve mně toužilo to poznat, nějak vidět víc. A tak místo nějakého dalšího mudrování jsem šel za svými kamarády a věci jsme rozebrali a řekli jsme si, že se asi vydáme na cestu. No vlastně, my jsme o tom dlouho povídali a musím se přiznat, byl jsem to já, který tehdy přišel a řekl, je třeba kluci udělat krok, jestli jsme něčemu uvěřili, nemůžeme o tom jenom mudrovat, i když jsme mudrci, je potřeba taky vyjít. A vyšli jsme. Vyšli jsme na cestu, kterou jsme vůbec nevěděli, kde má svůj cíl, ale věřili jsme, že ten cíl najdeme. A myslím si, že to je krásná inspirace pro každého z vás, kteří něčemu věříte. Ať už tomu nahoře, Bohu, který nás vede, nebo i třeba nějaké své myšlence, nebo třeba i to, co děláte. Pokud tomu věříte, pak ten krok je důležitý. Poté, co jsme našli to děťátko a dorazili jsme do Betléma a dali jsme mu svoje dárky, tak poté
jsem měl sen, slyšel jsem takovou výzvu. Už se nevracejte tou samou cestou, co jste šli, protože tam je někdo, kdo chce tomu děťátku ublížit a mohl by třeba ublížit i vám. A tak jsme prostě se vydali úplně jinudy. A já si myslím, že tento rok byl hodně o tom, že jsme museli uhýbat, když jsme zrovna úplně nechtěli v zájmu prostě lidí kolem nás. A bylo takové dobrodružství rozhodně ten rok a ještě to nekončí. Ale myslím si, že mnohem větší dobrodružství je ve chvíli, kdy uhneme z té svojí cesty na základě výzvy, kterou nám udělá Pán Bůh. A to bych si přál pro nás, pro všechny, abychom ten příští rok mohli prožívat tyhle ty uhnutí z cest a dojítí úplně do jiných, mnohem dobrodružnějších cílů. Jméno Ježíš znáte asi všichni, ale jemu se taky říkalo Immanuel, což se překládá jako Bůh je s námi. Immanuel, Bůh je s námi. To není jenom překlad. My bychom si strašně přáli, aby to bylo něco, co je naší realitou. Abychom vnímali, že na té cestě životem Bůh s námi byl, Bůh s námi je a Bůh s námi bude. A tak ať jste kdekoliv, věřte, že tam nejste sami. Přejeme vám za atmosféru Ostrava krásné, klidné a požehnané svátky, nádherný nový rok a Immanuel, Bůh je s vámi. Slyšte zpívat písně chvál, anděle ji zpívají. Narodil se Kristus král, jemu chválu vzdávají. Pokoj nese národům, odpuštění hříšníkům. Dokázal, jak má nás rád, pojďme tež mu chválu vzdát. Já so celým nebem zní, Bůh dal světu spásení. Slyšte píseň nebeskou, Kristus náš je věčný Pán, začal cestu pozemskou, anděli oslavován. Přišel s námi lidmi žít, přišel všechny zachránit. Immanuelem se stal Ježíš Pánu, Pána král. Já so celým nebem zní, Bůh dal světu spásení. Slyšte zpívat každý red, sláva kníže pokoje. Život získal znovu svět, v tobě záře světla jest. Spasitel se narodil, aby člověk věčně žil. Kdo má v ruce Krista rád, nemusí se smrti bát. Já so celým nebem zní, Bůh dal světu spásení. Já so celým světem zní, Bůh dal světu spásení.